Čauky, jestli sleduješ tohleto video, tak ti chci říct jenom jednu věc a to je, že nikdy nejseš pozadu. A vážně nejseš. A jestli máš pocit, že chceš něco změnit a být k tomu i nejlepší verzí sama sebe, ale prostě jako nevíš, kde začít, protože takhle já jsem byla skoro furt, vždycky jsem se chtěla zlepšit, ale nikdy jsem prostě nevěděla jak. Tak tohleto video je přímo pro tebe a jsi úplně na správném místě. Ahoj, já jsem Áňa a tvořím girly content. Jak povídací, tak vlogy, tak get ready with me a prostě všechno, co by holkám mohlo pomoct. A právě dnes ti pomůžu, jak být v roce 2026 tvojí nejlepší verzí sama sebe. By the way, tvořím content jak na Instagramu, tak na TikToku. Takhle se teda jmenuje a byla bych nesmírně moc ráda za vaši podporu. Děkuji moc. A teď už se jdeme rovnou vrhnout na moje rady a tipy. Ještě jsem teda chtěla říct, že budu používat zápisky, které jsem si vypsala na mém iPadu, protože nechci vážně nic vynechat, protože mi toto připadá jako důležitý téma. Jako první bod bych řekla, nebuď na sebe přísná. Já mám strašně dlouho pocit, a hlavně v této době, v této generaci, že musím být prostě perfektní. Je tady hrozně moc lidí a jestli i ty seš perfekcionista, tak prostě víš, jaký to je, že buď to uděláš na 100%, anebo to prostě radši hodíš za hlavu a vykašleš se na to. Ale přesně tento rok o tom není a prostě i když se ti něco nepovede, tak půjdeš za tím tvým cílem a prostě ten tvůj perfekcionismus hodíš za hlavu. Rok 2026 není o tom, abys byla nejlepší člověk na světě, ale je to o tom, abys pochopila a dokázala si, že nikdo není na světě nejlepší a to je právě to dobrý. Často si i taky říká, že prostě když jeden den neuděláš maximum, třeba teď to dám k fitku. Chodíš cvičit teď třeba řeknu blbost, každý den, jednou v ten den nepůjdeš, tak prostě řekneš, jo, tak už na to se vykašlu a už nikdy nezačnu cvičit. Ne. Prostě si řekneš, jo, tak měla jsem jeden den pauzu, moje tělo to potřebuje a jdeme dál. Ale nedoporučovala bych cvičit každý den, tělo potřebuje i regeneraci. Když si vždycky říkáš, že musíš začít od znova, tak toto je úplná blbost, nemusíš začínat od znova. Nejlepší verze sama sebe není ta, co 24/7 je prostě dokonalá, perfektní, nedělá nikdy žádný chyby, prostě ne. Seš to ty, která je svá, autentická a prostě dokonalá taková, jaká je. A hlavně si dokážeš říct, že dneska jsem toho udělala dost, tak si dovolím i odpočinek. Často malé věci dělají největší rozdíly. Nejde o to mít dokonalý život, ale mít třeba lepší rutiny. Třeba vstávat o 10 minut dřív, uklidit si stůl, celý pokoj, protože když máš uklizený tam, kde seš, tak se cítíš o dost lépe. Napít si třeba vody, jít ven, jak sama, tak s kámoškama. Říct si třeba nějaký motivace nebo afirmace. Já mám na to i svoji nástěnku na Pinterestu. Kdybyste chtěli, tak vám klidně můžu přesdílit můj Pinterest a mohli byste mě tam začít sledovat. A mám tam teda jak afirmace, tak i motivace. A přesně tyhle malé věci ti fakt postupně změní hlavu a tvoje celé myšlení. Hlavně takový jeden velký vykřičník, že nesmíš všechno dělat naraz, protože potom tě to hrozně demotivuje a nakonec nebudeš dělat nic a zůstaneš tam, kde jsi zůstala minule, že prostě nic se nezmění, ale v roce 2026 jsme jinačí a prostě we're going to keep going. Když budeme mít překážky, to je prostě jasný. Já tady už dodržuji i pitný režim. Nesměruj život podle ostatních. Instagram, TikTok, všechny sociální sítě ti prostě budou ukazovat, jaký život mají celebrity nebo influenceři nejlepší a prostě není to pravda. Influenceři si často dávají, jak jsou všichni úspěšní, dokonalí, krásní, ale prostě ne vždycky to je takhle. Často influenceři nám nebudou ukazovat ty jejich špatný dny, jejich špatný nálady a je to úplně normální. Hlavní je, abyste si vy uvědomili, že prostě i influencer nemá dobrou náladu, má prostě špatný den, ale prostě nebude to dávat na ty sociální sítě, protože proč by dával špatnou energii ven na sociální sítě? Já to třeba totálně chápu. A právě i influenceři můžou ovládat přesně, co bude na jejich sociálních sítích. Vemte si, můžou si editovat fotky a prostě všechno, ale vy nevíte, jak to vypadalo předtím, než to dali na ty sociální sítě. A to, že někdo už má něco dřív než ty, neznamená, že selháváš. Nikdy nejseš pozadu, hlavní je, že se rozhodneš pro sebe něco dělat. To je už samo o sobě hrozně důležitý a tím, že se koukáš na tohleto video, tak už víš, že chceš něco na sobě změnit. Obklop se tím, co ti dělá dobře. Jak hudba, kamarádi, content, který sleduješ a prostě všechno. Všechno tě ovlivňuje i víc, než si sama myslíš. Když tě něco stresuje, proč to neodhlásit? Je to prostě lehký, jenom dát odhlásit.
někým se porovnáváš na sociálních sítích, nedělá to tvojí psychice dobře, tak si ho zablokuj, nebo si ho prostě stlum. Je to úplně lidský a hlavně to pomůže tobě. Když se po něčem cítíš třeba špatně, tak to prostě taky odlož. Máš právo na to si chránit svůj klid. Hlavně nedělej věci, které tě nebaví, jenom kvůli ostatním. Měj vlastní hlavu a později si toho i lidi budou více vážit, že máš vlastní názory a tak dále. Nejlepší verzí tebe se nerovná dokonalá verze. Tohle si často hodně lidí myslí, ale přitom to nemá vůbec nic společného. Nejlepší verzí je ta, co se snaží, i když občas spadne. Když se necítí každý den prostě hezká a to je úplně normální. Takhle i sama sobě ukazuje, že nikdo není dokonalý a že prostě každý dělá chyby. Jestli si z tohoto videa vezmeš jenom jednu věc, tak to má být tahleta. Nemusíš se změnit celá. Stačí začít mít k sobě více respektu. A prostě zbytek přijde sám. Hlavně ti girl držím palečky, ať se ti tvůj rok 2026 stane nejlepší, jaký si představuješ a já tě v té cestě budu podporovat a budeme ji vlastně dělat spolu, protože já budu tady natáčet na YouTube. Já jsem zapomněla říct, že tohle je můj první YouTube video, takže bych byla moc ráda za vaši zpětnou vazbu, jak se vám tohleto videjko líbilo, za like, komentář a nebo i ten odběr. Určitě mi můžete napsat, jaký videjka byste chtěli vidět na mém YouTube. A další videjko bude na téma, proč nemusíš mít vše hned vyřešený. Děkuji strašně moc za vaši podporu a vidíme se příště, tak pa!